Tak dobrý den, já děkuji moc krát za pozvání a jsem tady jako náhrada za pana doktora Duška, a který je hlavním představitelem mapování alejí u nás na katedře. Takže jsem dneska vyslána a budu prezentovat vlastně jeho práci a jeho studentů. Já jsem se k mapování alejí dostala jako slepý k houslím víceméně a to tím, že jsem oponovala práce studentů, kteří na mapování se účastnili. A pro mě teda, já se přiznám, že jsem dívčí z Havlíčkobrodska a pro mě aleje byly prostě přirozenou součástí, naprostou samozřejmostí. A až vlastně v momentě, kdy jsem zjistila, že někdo se zabývá ochranou alejí, tak jsem si říkala, proč teď aleje jsou přece úplně všude. A pak jsem se objevila nebo vyskytla v Moravskoslezském kraji a pak jsem četla vlastně práce našich studentů. A až tehdy jsem si vlastně uvědomila, že aleje nejsou jakoby součástí samozřejmostí, že jsou něčím výjimečným a začala jsem jakoby vnímat, jak různí lidé v mém okolí aleje vůbec vnímají. Jak spousta lidí má vzpomínky na to, že se jako malé děcko prohánělo na kole mezi alejemi, zpívali si písničky a že dneska oplakávají to, že nějaká alej zmizela, tak vlastně až tehdy mi to docvaklo, že to skutečně není samozřejmost a začala jsem vlastně aleje a stromořadí vnímat jako skutečně prvek, který by bylo potřeba lidem a možná dneska hlavně mladým dětem nějakým způsobem představovat. Tak. Takže ještě jednou, já přicházím teda z katedry fyzické geografie a geoekologie z Ostravské univerzity. Nás Arnika oslovila, tuším, někde v roce 2012, že bychom mohli začít spolupracovat s nimi na projektu. To znamená, my už jsme v té době, musím být trošku citlivější, a my jsme v té době se pokusili testovat metodiky, které teda už byly k dispozici. Odpíchli jsme se od metodiky pana Hendricha a pana Létala, která vyšla v roce 2010 a je přístupná vlastně na webovém portálu informačního systému aleje. A rozhodli jsme se vzít si tady tu metodiku a otestovat si, jestli je vhodná vlastně pro tvorbu databáze, jaké jsou tam parametry a zda by bylo potřeba něco vlastně upřesnit. To znamená, naše jedna diplomantka v roce 2012 začala pracovat na testování té metodiky. A zjistili jsme, že teda většina těch parametrů ve jmenované metodice je rozpracována vhodně, je podstatně nebo de facto detailní. Přesto nám přišlo, že některé parametry chybí. Jedním z těch parametrů byly třeba, jestli se daný prvek, krajinný prvek, když budu mluvit o krajinném prvku nebo mapovaném prvku, mám tím na mysli právě aleje nebo stromořadí. Zda se nachází tento prvek v intravilánu, případně extravilánu. Dále, co nám třeba chybělo, byla taková ta popisná charakteristika, v jaké nadmořské výšce se daný prvek nachází a případně jaký podrost se zde nachází. Co nám přišlo problematický, tak například uvádění, nebo cítili jsme, že by měl být doplňován i ten atribut čísla třeba parcel, případně rok výsadby toho daného prvku. Nicméně tato data jsou těžko dohledatelná, je to víceméně pracné. A úplně asi to gro, co nám chybilo, protože jsme měli vytvářet, nebo úkolem od Arniky bylo vytvořit právě i tu databázi, tak byla nějaká metadata. To znamená data, jakým ten daný mapovaný prvek je potom rozpoznatelný v databázi. To znamená nějaký jasně stanovený identifikátor, případně souřadnice výskytu toho daného prvku. Tak. Naše diplomantka se do toho pustila opravdu s vervou a stanovila zhruba 50 atributů, jak dané aleje mapovat. 50 atributů. Bylo skutečně velmi detailní, velké množství informací, které jsme my potřebovali trošičku setřepat, nějakým způsobem redukovat. Pro zprávu teda samotné té databáze jsme zjistili, že by třeba bylo zajímavé, kdyby jsme znali třeba vzdálenost toho daného prvku mapovaného aleje nebo stromořadí od krajinice, případně potom katastrální území, ve kterém se daný prvek nachází. Další problém, na který jsme narazili, je, že třeba řada těch prvků se mění v průběhu roku. Asi těžko můžete zaníst třeba, já nevím, průměrnou výšku té aleje. To je velmi proměnlivá.
A případně vám do toho vlastně do té průměrné výšky vstupují extrémy jako největšího, nejmenšího stromu, které vám ty výsledky jakoby rozhazuje, to znamená, je potřeba jakoby eliminovat ty extrémy, abyste se dostali k nějakému pravdivému výsledku. A dalším problémem byl třeba popis zdravotního stavu stromů, kdy ta naše diplomantka stanovila nějakých 11 parametrů toho, jak popisovat zdravotní stav z toho stromu. A další prvky byly, nebo další atributy byly zase poměrně těžko zjistitelné. A my jsme chápali už od začátku, že vlastně velmi zajímavá z hlediska i popularizace těch alejí je informace o historii, případně tradici nebo stáří dané aleje. Ale to klade obrovské nároky na to vlastně projít místní archivy a zjistit vlastně víc nebo nějaký původ těch daných alejí. No a další problém je třeba detailnost toho mapování. My jsme se snažili, aby naši studenti dělali fotky těch alejí. Někdy ty aleje samozřejmě byly natolik dlouhé, že bylo potřeba vytvářet panoramatické snímky a zase opět je to obrovsky náročné na čas. Tak, co se týče vedení databáze, samozřejmě jednoznačně stanovitelné parametry zde jsou uváděny jako vlastnosti nějakého stromořadí. Já vám ty parametry, které jsme potom měřili v terénu, představím později. A další problém byl třeba, co se týče objemu dat, protože když si vezmete, jestliže naše diplomantka stanovila 50 mapovatelných prvků u těch alejí a stromořadí, a k tomu ještě nějaké panoramatické fotografie, tak najednou se dostává ten obrovský objem dat, které je těžko skloubit potom s tou danou databází a s prostorem, který výsledně máte. Další problém, na který jsme narazili, je třeba rozdílnost mapování, co se týče souřadnicových systémů, že někdo mapuje ve VGSku, někdo ve SETSK. To znamená, jsou to takové detaily, de facto jakoby marginalitky, ale pro nás celkem zásadní věc, kdy se na začátku už musíte nadefinovat, teda v jakém souřadnicovém systému mapujete. Tak, další samozřejmě požadavky na využívaný software, hardware. Dneska, jak jsme viděli v prezentaci pana Hendricha, který stanovil opravdu vysokou laťku, tak je to věc celkem jakoby dnes už řešitelná. Už nikdo z nás nepotřebuje mít placené GISovské softwary, vystačí se s freewarem, s Quantum GIS, popřípadě s googlovskými podklady. Já se teďka trošičku asi zastydím a tu prezentaci pana Hendricha asi našim studentům zatajím, protože my jsme naše studenty pohnali do terénu, takže museli opravdu oběhávat i v tom nejhorším psím počasí veškeré ty aleje sami v terénu, měřili je, obíhali je s měřenou tyčí, aby dokázali ty prvky zjišťovat. My vlastně jsme zjistili, že teda skutečně ten náš přístup k mapování, to, že vyženeme studenty, ještě fajn, že studenty, že můžeme brát jako nějakou levnou pracovní sílu, takže vyženeme do toho terénu, je ale časově a finančně náročné. U těch studentů to jde, případně, ale když pak předáme ty data nějakému správci té databáze, on tu databázi nemůže nechat tak, jak je, protože samozřejmě v okamžiku, když ji předáváte, tak začíná zastarávat. To znamená, že potom následné spravování té databáze je skutečně velmi náročné. Co jsme si uvědomovali tím, že se stanovilo 50 prvků a těch 50 atributů pro mapování těch prvků a mapovaných prvků není určitě konečný, dokázali bychom jich vymyslet mnohem víc, tak jsme si jakoby uvědomili, že zcela zásadní je skutečně stanovení nějakého cíle toho mapování. Cíle, účelu, to znamená pro koho vlastně ta databáze bude a od toho se odrazit. Jelikož vlastně Arnika nebo cílem Arniky bylo vůbec popularizovat aleje a zřídit nějakou osvětu, a vlastně i ta databáze potom sloužila k dalšímu pracování, tak jsme se rozhodli, že teda seškrtáme těch 50 prvků a necháme jenom 29 těch nejdůležitějších atributů plus samozřejmě fotodokumentaci. Ty prvky vidíte tady, pro které jsme se rozhodli, jak už nějaké popisné prvky, kde se daná alej či stromořadí vyskytuje, to znamená informace, které jsou snadno vyčitelné z map, tak potom jakoby samotná data terénního mapování. Ono se to dost překrývá s tím, co
prezentoval pan Hendrich, to znamená samozřejmě od popisu výskytu nějaké skupiny dřevin, které se tam vyskytují, která je dominující dřevina, jak vlastně vypadá ta alej, zda je uzavřená nebo otevřená, jak je dlouhá, kolik počtů stromů se zde vychází, jaký je rozpon, spon a tak dále, samozřejmě i zdravotní stav. Až právě po ta metadata, která konkrétně specifikují daný mapový prvek v té databázi. Tady jenom jakoby ukázka, jak teda postupovali naši studenti, například u Třinecka. I oni vlastně si udělali takovou první analýzu na podkladu ortofota, kde si identifikovali vlastně výskyt jednotlivých mapovaných prvků a potom se rozjeli do terénu a tam už probíhalo to samotné terénní měření vlastně délky toho prvku spolu s podrobnou fotodokumentací. Tak, my jsme potom měli na návštěvě pana profesora Petrse z Německa, který nám ukazoval pěkný příklad toho, jak to dělají v Německu, kdy oni měli zhruba 25 právě těch kritérií, které se pěkně rozdělili do zhruba 4 kategorií, které vypovídají o zdravotním stavu, nějaké ekologické hodnotě toho daného prvku, rekreační hodnotě a kulturní hodnotě. A ta databáze potom vypadá zhruba takhle, kdy se vám nezobrazuje jenom samotná nějaká linie, jakoby prostá čára, ale u té čáry je vždycky takový jakoby semafor, který už hned vám indikuje, v jakém stavu ta daná alej je a jestli je pro vás zajímavá, co by turistů, nebo ne. Takže tady na tom semaforu vidíte, že alej na obrázku červenou značkou je právě ten její zdravotní stav, že je to nějaká starší alej, která je v horším zdravotním stavu. Nicméně i ta vlastně její ekologická hodnota je nižší, nicméně z hlediska kulturní hodnoty velmi významná alej. To znamená, že pro vás, co by jakoby veřejnost, která se na tu mapu podívá, tak okamžitě, aniž byste museli rozklikávat nějakou tabulku, která samozřejmě zde tak je, tak už vidíte, máte to první jakoby seznámení s tou danou alejí. Tak, a jak my jsme teda postupovali při tom mapování, tady obrázek jedné ze studentek s pomocnou měrnou tyčí. Jak jsem říkala, tak vlastně naši studenti teda se rozebrali zhruba, tuším, ve 3 diplomových a 5 bakalářských pracích se rozebrali území celého Moravskoslezského kraje a podařilo se jim teda zmapovat celkem 733 prvků. Já jsem se chtěla hrozně moc jakoby pochlubit, jaké ohromné číslo to je, ale pan Hendrich mě teda jako trošku podrazil kolena s jeho výskytem 3000 prvků. Budeme muset na tom ještě asi zapracovat. Takže nám se podařilo teda opravdu zmapovat 733 prvků na ploše přes 1000 kilometrů čtverečních. My jsme byli, nebo já jsem byla teda ohromená našimi studenty, kteří většinou mají takový laxní přístup k těm svým bakalářským diplomovým pracem, že oni se proto naprosto nadchli. Oni velmi rádi prostě vyjížděli do toho terénu, fotili se, hrozně se chlubili, dávali fotky na web. Facebook se šířil prostě fotkama alejí, to jak studenti prostě stojí po kolena ve sněhu a fotí se se stromy. Takže to bylo pro mě jakoby opravdu radostné sledovat, jak ty studenti byli zapálení. A my jsme se vytvořili i právě pro novináře taková ta naše NEI, takže já vám představím i naše NEI, která jsme zmapovali. Takže největší počet stromů, které se nám podařilo zmapovat právě v jednom stromořadí, bylo 319 smrků stepilých, které tvořily vlastně hranici ovocného sadu v Pálkovicích. Smrk steplý, taková jako nečekaná alejová dřevina. Nejvyšší strom, nebo vůbec nejvyšší stromořadí, bylo odhadované na výšku 50 metrů, samozřejmě topolová alej na pomezí Opavy a Moravských Vlkovic. Nejnižší stromy, samozřejmě nově vysázená alej v Podlesí, dosahovala výšky 80 cm. Největší průměrný obvod kmene, 333 metrů, není podivu asi lipová alej v Krnově. Rozpon velmi různý, podle toho vlastně, jaká cesta to byla. My jsme se snažili mapovat teda nejenom silnice, ale i třeba turistické cesty nebo cesty v extravilánu, kromě samozřejmě oplocených pozemků. Tam jsme naše studenty nehnali, nenutili jsme, aby přelízali ploty, ono jim stačilo už ty klimatické podmínky, jim to trošku jakoby zhoršovaly. To znamená, i ten rozpon byl velmi, velmi různý, od 2,8 metrů u nějakých pěších tras nebo lesních polních cest, až po 25-30 metrů u městských tříd, jako je třeba v Karviné, v Ostravě nebo v Bruntále.
Tak a poměr jehličnatých smíšených listnatých lesů není úplně překvapivý. Samozřejmě listnatých stromů je v těch alejích zastoupeno daleko nejvíce. Trošičku mě rozesmálo zasek, já jsem prostě z té Vysočiny, tak jsem si myslela, že hlavní dřevinou alejí jsou prostě lípy. A neuměla jsem si představit, že vlastně jako se někde vyskytují i jiné dřeviny. Samozřejmě v Moravskoslezském kraji je tomu trošičku jinak a převažuje u nás švestka. Takže švestka evidentně z praktických důvodů je hlavní dřevinou alejí v Moravskoslezském kraji, lípa až na druhém místě. Takže národní strom až na druhém místě. To mě celkem pobavilo. A pak další vlastně zbytek jakoby stromu. Ta dřevinná skladba je poměrně bohatá. Trošičku problém jsme měli se stanovováním zdravotního stavu stromů, kdy studenti si vytvořili takovou jakoby metodickou pomůcku, kdy se zaměřovali právě, dívali se na stav právě kůry, případně nějakých olomů, zlámaných větví, jizev na těch stromech a rozdělili skutečně jenom jakoby základní 4 kategorie, jestli ten zdravotní stav je špatný, zhoršený, dobrý, případně výborný. V Moravskoslezském kraji teda jsme vypampovali, že většina těch stromořadí nebo těch stromů ve stromořadích a fáliích má dobrý zdravotní stav. Tak a z hlediska my jsme potom se snažili porovnávat takové hospodářské oblasti, aby jsme tam nezahrnovali třeba Ostravsko, které má samozřejmě úplně jiný charakter než Frýdecko, Místecko nebo Novojičínsko, Třinecko. Tak jsme porovnávali třeba hustotu výskytu daných prvků a vidíte, že je poměrně stejná. Zhruba hustota v Moravskoslezském kraji nebo v těchto třech regionech, které tam vidíte napsány, je 0,46 kusů nebo půl kusu stromu nebo stromořadí na kilometr čtvereční. Což není zas jakoby nějak špatná hodnota. A co bylo výstupem vlastně celého projektu, který teda trval, nebo to mapování začalo teda na jaře roku 2013, skončilo v roce 2015, já se k tomu ještě dostanu, jestli skončilo nebo neskončilo, tak tím výstupem je jak samotná metodika mapování alejí a právě doktora Duška, která je přístupná na portálu Arniky, kde jsou popsány právě detaily jednotlivých atributů, co znamená rozpon, co znamená spon, jak měřit začátek, konec prvku a tak dál. A druhým velmi pěkným výstupem byly cesty k moravským alejím, což je právě takový ten průvodce, nebo takový ten, no můžeme to nazvat jakoby průvodce po nejhezčích alejích, kde ty aleje jsou popsany. Je to skutečně jakoby takový materiál pro veřejnost, pro milovníky alejí, který si můžou otevřít a listovat si s ním a potom ty dané aleje navštívit. Stejně jako pan Hendrich, i naše prvky společně s Olomouckým a Zlínským krajem, které jsme v té databázi propojili, jsou na geoportálu Inspire a součástí naší vrstvy jsou i fotografie. Fotografie studentů právě z terénu, takže i u nás vlastně ty prvky asi budou popisné velmi podobné jako s tou analýzou pana Hendricha, akorát, že my tam máme teda ještě ty terénní fotografie. Tak, tady jenom ukázka právě z toho Inspiru, kde máte i barevně odlišeny, jestli se jedná o stromořadí nebo alej, a pak tam vlastně ta výstupná atributová tabulka jednotlivých prvků. Tak, zdá teda to mapování v roce 2015 skončilo. Já už jsem to trošičku naznačila, že skutečně teď bude záležet na tom správci, jak s danou databází naloží. Pokud se jí nikdo nebude věnovat, ty data zastarejí a bohužel ty výstupy potom toho mapování budou takové pochybné. To znamená, chtělo by to, aby se skutečně našel někdo, kdo se o aktualizaci té databáze bude nyní starat. Samozřejmě my jsme si vědomi, že ta databáze vznikala skutečně pro účel popularizace těch alejí. To znamená, pokud někdo bude potřebovat doplnit ty prvky, databáze je tomu otevřená a můžou se tam přidávat vlastně další atributy, které bude potřeba. Tak já vám děkuji moc krát za pozornost, děkuji našim studentům a doufám, že se vám jejich práce bude líbit. Kdokoliv z vás bude mít zájem, tak na Inspiru jsou její data přístupná. Děkuji. Já děkuji. Já děkuji Tereze Obrechtové za příspěvek, druhý z té řady příspěvku o databázi o mapování alejí a chtěla bych podtrhnout hlavně její závěrečná slova.
Dvě ne až tak rozlišné databáze jsou hotovy, ale co s nimi bude dál? Strašně důležité je aktualizovat tato data, pokračovat v započaté práci. Tou poslední větou směřuji hlavně k té naší moravské databázi, protože my máme v této chvíli databázi ale i 3 ze 4 moravských krajů. A v současnosti se snažíme navázat spolupráci právě s univerzitou v Brně, opět ze studenty geografické fakulty, ze studenty zahradní fakulty a pokračovat v mapování. Doufám, že až se sejdeme příště, budu vám moci říci, že se to povedlo a že jedeme dál. A hlavně, že jsme našli způsob a prostředky na to, jak tuto databázi udržet aktuální. A teď prosím, máme chvilku na dotazy k přednesené prezentaci. Dobrý den. Mně přijde, že jediným uživatelem téhle databáze můžou být krajské správy silnic. Takže by to mělo směřovat k ním jako kdo jiný. A myslím si, že je i v jejich možnostech, aby tu databázi dál udržovali. Takže si myslím, že jakékoliv další budování podobných databází by mělo směřovat do toho praktického reálného života a to je právě k těm silničářům. A ta domluva i na jejich budování by měla začínat s nima. Protože oni jsou schopni to užívat, oni jsou schopni to doplňovat a pro ně to má ten praktický význam taky. Já děkuji za dotaz. Druhá věc je to, co tady byla řeč o tom genofondu. To by se s ním, tak jak třeba už tam někde na Vysočině začalo, tak vzhledem tomu, že vláda předpokládá nějaké finanční prostředky na obnovy alejí, tak si myslím, že by se mělo vyvinout nějaké úsilí v tom smyslu, aby úplně systémově krajské správy vybudovaly střediska na to, kde se ten genofond bude udržovat, aby to prostě mělo nějaký systém, jinak to bude jenom nadšení a chaos, nic víc. Všechno, děkuju. Tak no, možná byla jenom poznámka, já asi to je spíš dotaz nebo na reakci Arniky, jak s tím dál naloží. A pro nás, my jsme se byli vědomi hlavně toho účelu, takže u nás zadání byla skutečně popularizace těch alejí, proto jsme volili prvky, jaké jsme volili. Nicméně ta databáze je skutečně otevřená a otevřená i pro ty správce komunikací. My jsme si vědomi toho, že pro správce komunikací bude potřeba doplnit spoustu dalších atributů, které dneska v naší databázi absentují, ale třeba ten Inspire skutečně tam je, je tam pro lidi, kteří jsou milovníky alejí. Vznikla ta publikace, která vlastně vede toho člověka do krajiny, ukazuje mu aleje. Takže u nás to skutečně bylo skrze jenom popularizaci, zbytek asi potom na Arniku. Já nechci být pesimista, jo, ale nadšenci aleji ty aleje neudrží při životě. A pokud už to úsilí se tomu věnuje, a to úsilí je poměrně značné, jak je vidět, tak je škoda, proč ho nenavázat na naprosto praktické věci. A myslím si, že i těm silničářům by to pomohlo. Takže je potřeba ty věci spojit dohromady, jinak to nemá význam. Pak děláme věci, které vlastně k ničemu nejsou. Jako řekněme, že nás to může uspokojit, ale to je tak asi všecko. Já se omlouvám, já s váma budu nesouhlasit, protože si myslím, že ten, kdo má nějakým způsobem spravovat a řídit krajinu v té oblasti, je ten, kdo je tomu nejblíž, a to jsou ORPčka. Myslím si, že tu databázi by měly spravovat obce s rozšířenou působností, protože orgán ochrany přírody obcí s rozšířenou působností má té krajině nejblíž. Já jsem třeba soudním znalcem v ochraně přírody ze specializací na krajiny ráz a to je přesně to, co by měli zohledňovat tyhle. A Tereska říkala správně, že mapovali aleje i mimo silnice. A mnohdy jsou to ty cennější aleje nebo mimo silnice druhých a třetích tříd. Takže pokud by někdo tu databázi měl spravovat, měly by to být obce s rozšířenou působností podle mého názoru. A my dneska máme například pro naši obec s rozšířenou působností zpracovaný GIS tak, že máme tam státní správu lesů, vrstvu ochrany přírody, vodního hospodářství a krásně by se to do těchto vrstev dalo zanést a ten orgán ochrany přírody by se tím mohl zabývat. Pak by se na to dali třeba nějakým způsobem nastavovat i směřování dotací z programu Péče o krajinu nebo dalších finančních zdrojů. Ale pokud to budou jakoby si sami aktualizovat správy a údržby silnic jenom nebo
jeden ze správců komunikací, protože jsou další, tak v tu chvíli to ztrácí na významu v tom, že nepokrýváte celé to území, nepokrýváte celé spektrum těch alejí. Hlavně je potřeba v tom najít systém, že jo? Ano, jo. Ale systém najdete ve chvíli, kdy to bude pokrývat opravdu celou plochu. Když z toho vyzobnete jeden typ komunikací, tak je to málo, protože u nás na Vysočině silnice druhé a třetí třídy sice jsou páteřní komunikace, ale nepokryjeme to, co spravuje ředitelství silnic a dálnic a už vůbec nepokryjeme malé silničky, které spravují obce. A ty jsou nejcennější. Genofondové aleje ovocných stromů my máme u silnic, které spravují obce a ty jsou nejcennější. Asi máte pravdu, jak jenom říkám, jde o ten systém, aby to nějakým způsobem fungovalo, byly na to prostředky a byli lidi, kteří to budou dělat, že jo? A systémy vy pořád, ne? Nejenom jednou za čas. Tak, ale shodněme se, že jenom správy silnic to nezachrání. Já ještě k tomu možná jenom připomínku. Arnika vlastně u nás na Moravskoslezském kraji dělala takové veřejné jednání, slyšení, aby představila na krajském úřadě tu databázi, která vznikla. A sešlo se tam skutečně jakoby docela pestré penzum lidí. A každý z nich právě projevil ten svůj záměr. To znamená, možná cestou je svolat na krajské úrovni tady ty lidi, zeptat se, kdo má jaký záměr a řešit to skutečně jakoby společně dohromady a pak si i jakoby přerozdělit nějak ty úlohy, co se týče té databáze, protože ono skutečně tisíc očí, tisíc pohledů prostě na ty databáze, tisíc názorů, jaké atributy tam chybí a které by byly využitelné. Takže možná zvolit třeba nějaký společný konsenzus, nějaké zlaté střední cesty.